Sobotu 18. září proběhl v rámci celostátní akce Ukliďme Česko již tradiční úklid bílých strání. O organizaci se postarala Siva a Fire Rescue Štětí ve spolupráci s firmou Mondy, které pozemky patří. Uklízeli jsme vysloveně jenom bordel, většinou jsou to plasty, trochu kovy, minimálně skla a je to letitá skládka, která už asi 5 let nahlášená právě na portále Ukliďme Česko. Bílí stráně mají několik přístupů, všechny potřebují tento úklid a střídáme to, takže teď jsme tady dole za cvičákem, za Mondy a na jaře se nejspíš podíváme, sice také ze spoda, ale od zahrádek. Úklid bílých strání probíhá pravidelně již 3. rokem. Odměnou pro všechny zúčastněné, kteří zde přiložili ruku k dílu, bylo opékání buřtů.